Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 16, která je nadepsaná A16. A jako tradičně začneme prvním cvičením. Dívám se na zadání, které vždy čteme nejdříve, a to je trošku delší a možná náročnější. Pojďme a přečteme to spolu. Spoj podle pravítka body od nuly do patnáctky. Aha, Matýsek mě to tady ukazuje, co to je spojovat podle pravítka. Já si prohlížím obrázek pomlásky a tady vidím ty tečky. Jo, tak to jsou ty body a ty tečky, ty body, jsou popsané čísly a já je mám spojovat od nuly do patnáctky, to znamená po pořadě 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a tak dále. No a tady je podle pravítka, takže já si rovné pravítko vezmu a já mám takové kouzelné pravítko, které se dá takhle zkracovat a prodlužovat, tak začnu. Takže od nuly, takže nulu spojím s jedničkou. Takže já si tam dám takhle pravítko a ty dva body, ne ty číslice, ty body, ty tečky. Takhle propojím čárkou, přímou čárou podle pravítka. Tak, 0, 1 a teďka jedničku spojím s dvojkou, tak si to takhle připravím a tuškou podle pravítka. Tak, dva, tři. Takže spojím tyto dva body. A tady tři, čtyři. To už by mě to pravítko nestačilo, tak já si ho trošku natáhnu. A čtyřku spojuji s předcházejícím číslem 3. Tak, výborně. No, tedy to můžu zase zkrátit. Vy, vy prosím vás, nelámejte ta pravítka, jo? je potom nenatáhnete. Tak a takhle jsem ukázal, jak budete postupovat. Nyní už záleží na vás, jak přesně budete rýsovat a jak si budete dávat pozor, zda dodržujete tu řadu. Takže prosím, přerušte video a pospojujte od 0 do 15 podle pravítka no a potom se ukážeme řešení. Dalo to práci? Hm, já si myslím. Takže jak jste pokračovali dál? Já už si tady pomůžu. 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, ty jo, tady 12, 13, dlouhá přímá čára, ta mohla dát víc práce. 13, 14, 14, 15. Tak, podíváme se na řešení. Aha, a oni ještě propojili přímo 0 s 15. Nejenom dokola, ale od 0 do 15 rovně. Tak, fajn. Tak já to tady ještě dodělám, přímo od 0 do 15. Vy jste to možná tady taky zadělali, ukončili tu. Tu čáru dokola. No, takže jsme takhle obrýsovali pomlásku, no a seznámili jsme se trošku víc, jak se rýsuje přímá čára podle pravítka.